Opravit propojovací krček mezi oběma pavilony tak, aby mohl být využíván co nejdříve. Zároveň se postarat o zateplení panelového objektu prvního stupně a nechat vypracovat provozně dispoziční studii pro celou školu. Takové je doporučení strakonického zastupitelstva, jak co nejlépe vyřešit problém s azbestem na základní škole Dukelská. Nadlimitní množství azbestových a minerálních vláken v ovzduší již v loni znamenalo uzavření prostoru propojovacího krčku. Záměrem radnice je co nejdříve ze spojovacího krčku odstranit nevyhovující konstrukce, včetně stávajícího obvodového pláště a nahradit ho pláštěm novým. To spolu s výměnou oken a zateplením objektu prvního stupně přispěje ke zlepšení vzhledu i podmínek provozu školy.